Zdravím vás, přátelé elektroniky. Dneska vás vítám ve své elektrodílně a podíváme se na telefon, který jsem nějaký čas testoval, byl jsem na něj velice zvědavý. Není to novinka, blíží se Pixel 10, ale tady mám Pixel 9. No teď krátce, než se vrhneme na toho Pixela 9, jak já to mám s telefonem. To telefon je pro mě perfektní nástroj pro zábavu i jako pracovní pomocník. Když to zhodnotím za poslední 3-4 roky, většinou mi telefon vydrží, když jo, dobře to dopadne, tak půl roku. Když přijde další novej nebo něco nového, pořád mám potřebu to technicky řešit a zkoušet, ale to je asi diagnóza z mé podstatě věci tím, že navrhuji elektroniku, plošné spoje, programu, mikroprocesory, tak se rád ve věcech šťourám a možná ten telefon potom hodnotím z trochu jiné stránky, ačkoliv jsem uživatel, tak mně docela i se líbí ta technika a to provedení. Když to vemu zpětně, tak nějaký ty telefony, které jsem vyzkoušel, by člověk potom mohl porovnávat. Před 3-4 lety Xiaomi, tu značku moc nemám rád, hardwareově super, ale ten software, ta nadstavba se mi nelíbí. Tenkrát jsem si koupil Xiaomi Poco X3, perfektně fotilo, Snapdragon 732, běhalo to svižně, dobrý. Pak jsem na nějakou dobu, u mě je to třeba rok, vystřídal za sebou 3 Motorola, protože se mi líbilo relativně čistý Android, Moto Gesta, takže Edge 20, po Edge 20 jsem si koupil Edge 30 a po Edge 30 jsem si koupil Edge 40. Co mě na těch telefonech začalo štvát, tak byly slabší foťáky, slabší videa ve všech modelech a aktualizace moc aktuální nebyly. Mezitím jsem zkoušel paralelně i přejít na iPhone, protože nikdy jsem ho nepoužíval. Jak si říkám dobře, tak před 40 poznám iPhone, no. Jako, začal jsem 13, pořídil si 14 plusko, pak 15 plusko, samozřejmě vadilo mi těch 60 Hz, takže ty obnovovací frekvence, kdy to je znát, kdo říká, že ne, tak neviděl pořádný 120 Hz displej, kde to scrollování je plynulý. No a po 15 plusku říkám, půjdu do celého ekosystému jabkovýho, zkusím ho, když je to tak super. Takže jsem si pořídil 15 Pro Maxe, k tomu iPad 10. generace, který jsem využíval na pracovní poznámky, tvorbu dokumentace k výrobkům nebo různé návody na elektroniku, na oživování nebo sestavování. A jako třetí jsem si k tomu koupil Apple Watchky. To objevování bylo fajn, Apple jsou kvalitní výrobky, ten systém není špatný, akorát ta uzavřenost, to, že já potřebuju určitý speciální programy na návrh plošných spojů, na programování, tak na Macu by mi dělalo problémy vůbec spustit a provozovat. Plus nekompatibilita se dá říct s jinými kolegy, kteří fungují na Windowsech a běží na Androidu. Takže po zvažování všeho možného, tak jsem všechny věci od Apple prodal. Naštěstí to mělo dobrou výkupní hodnotu, já jsem je dobře nakoupil, takže člověk na tom tolik netratí, ale do ekosystému Apple už se nehodlám vrátit, není to tak dobrý, jak je to opisovaný. Bylo tam docela dost různých chyb, bugů, o AirDrop mi nemůže nikdo ani říkat, jak perfektně funguje. Tak často, jak se mi 15 Pro Max a iPad 10. generace sekal při přenosu větších souborů, to jsem v životě nezažil. Ale od toho dál. Mezitím paralelně už k jabku, tak jsem měl S23 Ultra, to byl super telefon. Pak jsem si z vydavatelství koupil ještě A55, taky dobrý. No a na konci loňského roku jsem si pořídil S24 Ultra, protože už to nebyla
taková novinka, dal se to sehnat za dobrý peníze. K tomu jsem si koupil Samsunga S9 FEčko na zase tvorbu poznámek a manuálů a Watch 7. Hodinky jsem prodal, Watch 7, je to jasný, výdrž baterie, prostě každé 2-3 dny nabíjet, to je dost nepraktický, ale nechal jsem si Ultru, teďka na S24 Ultra vlastně tohle natáčím a zapomněl jsem ještě jednu věc, ještě k té S23 Ultra A55, tak jsem si pořídil S24 FE, to Fine Edition. A to je, teď je to dobrý kup, protože se dá sehnat za 13 000 a ta fungovala dobře, když člověk přemhouří nad určitýma věcma. A teďka používám vlastně ekosystém od Samsungu. 24 Ultru S9 FEčko jsem vyměnil teďka za nový tablet S10 FEčko Plus s tím 13,3 palcovým displejem. K tomu jsem si pořídil originál klávesnici. Stálo to teda ranes, dal by se za to koupit slušný notebook, ale funguje to perfektně a ten ekosystém funguje líp než na iOS. Taky by se na to dalo dělat video a ukázat. Ale delší dobu jsem četl recenze a koukal na videa o pixelech, jak perfektně fotí. A protože já rád fotím, když chodím do přírody, fotím různě výhledy, přírodu, když jezdím na výlety na motorce, tak kde jsem, co jsem a tak. Většinou na socky, nebo si to nechávám pro sebe, pak se ty fotky prohlížím, nahrávám videa. Tak si říkám, vyzkouším pixel. Vyzkouším 9, protože teďka vlastně ta už je, to už není žádná novinka, během měsíce, spíš 2, vyjde Pixel 10, která pravděpodobně, musím to říct, bohužel, jestli bude z 99% stejná jako Pixel 9, tak bude mít i ty stejné neduhy. Ale abych se tomu vrátil, tak jsem si pořídil Pixel 9 a testoval jsem ji. Nepřijde mi to tak super telefon, jako ve spoustě recenzí je popisován. Ale špatný není. Spíš se teďka na něj půjdem podívat a já vám řeknu své zkušenosti z mého pohledu, jak jsem mi ten telefon používal a bohužel možná budu kritický, protože jsem ho porovnával právě s S24 Ultrou. Tak, jdem si ho vyndat z krabičky a mrknem na něj a zkusím nějak popsat jednotlivé věci toho telefonu a spíš se zaměřím na hardware. Teď si telefon Pixel 9 vyndáme z krabičky. Krabička jak z toaletní ruličky, recyklovaný papír, ale to nevadí. S krabičkou telefonovat nebudem. Uvnitř najdete samotný telefon. USB-C kabel, nějaké ty notičky a jehlu na vyndání SIM karty. Mechanické provedení telefonu. Telefon má hliníkové rámečky. Už když ho vyndáte, tak opravdu působí velice hezky. Působí luxusně, je hezky zpracovaný a díky svým rozměrům působí i velmi kompaktně, což se mi proti S24 Ultra líbilo a to byl jeden z důvodů plus foťáky, proč jsem si tento telefon pořídil. To jsem ale nevěděl ten zbytek jeho vlastností. Takže mechanické provedení. Na jedničku je to moc hezký, opravdu, jak říkají jiní recenzenti, je to iPhone na Androidu, ještě k tomu na čistém Androidu, který by někomu nemusel sedět, má určitá úskalí a věci, které nejdou upravit, ale jinak ta jeho čistota, žádný balast. Pro mě velice dobrý operační systém. Rozměry jsou 152 mm na výšku, 72 mm na šířku, tloušťka těla, tam je nějakých 8,5 mm, s tím, že myslím, nějakých 12,5 mm je to v místě, kde je čočka, nebo kde jsou, respektive u této obyčejné verze Nepro, 2 čočky fotoaparátu, kde máme 48 megapixelový širokouhlej a ten primární 50 megapixelový. U verzí Pro
máme ještě teleobjektiv. Takže za mě mechanické provedení na 1. Moc hezký, moc příjemný, dobře se drží a ten rozměr je boží. Umím si fakt představit, že někdo tohle bude považovat díky mechanickým rozměrům a používáním za perfektní kompaktní telefon. Tak a teď se podíváme na první vlastnost Pixel 9 a to je displej. Přece jenom to je součástka jejíž vlastnosti. Vidíme vždycky, když se na telefon díváme, ovládáme ho a do jisté míry nám ve velké míře zprostředkuje ten uživatelský zážitek. Samozřejmě hrajou tam vliv ještě jiné věci, jako hardware a software, ale ten displej nám ho dokáže buď příjemně zlepšit, nebo nepříjemně zhoršit. Tady u Pixel 9 se koukáme na 6,3 palcový POLED displej. Rozlišení má nějakých 2424 na 1080 bodů. Při, dá se říct, na dnešní dobu už menším displeji jsou ty pixely relativně malé, takže ten displej má pěknou jemnost, působí velmi detailně a dobře se na něj dívá. U toho displeje displej má po svém obvodu docela silné rámečky, naštěstí jsou symetrický, takže to není nějak extra ošklivý. Jsou silnější, ale mě by to nějak neuráželo. Nic to nebere tomu, že displej tady na tom telefonu má hezké zobrazení. Až na jednu věc, kterou si řekneme později. Celkově, jen tak pro zajímavost, ta aktivní plocha je zhruba 86% čelní plochy telefonu. Co se týče čitelnosti displeje na sluníčku a jeho svítivosti, zkoušel jsem jak manuálně maximální jas, tak i automatiku adaptivní. Čitelnost je dobrá. Není nejlepší, ale je dobrá, je to v pohodě. Nebude s tím telefonem venku za letních dnů někde na pláži problém. Není to S24 Ultra, není tam ta antiodrazivá vrstva, ale svítivost je fajn. Pokud si to přeneseme do čísel, tak maximální svítivost to dá až 2700 nitů. To je automatika, extra svit, v HDR až 1800 nitů, při měření na celou plochu displeje tam nějakých 850 nitů. Dále je tu podpora HDR, samozřejmě volba mezi 60 a 120 Hz. Co je lepší? Fabé. Všichni víme, až na některé, že 120 je víc a pro oči příjemnějších než 60. Takže obnovovací frekvence obrazu je 120 Hz, nebo mám nastavenou 120 Hz. Kde je masochista, může si tam dát 60, ano, lehce mu to 3/4 hodiny třeba prodlouží výdrž baterie, ale na co nevyužít komfortnější zobrazení. Dneska už standardní, už to ten telefon umožňuje. Takže až doteď 24-bitová hloubka, 16 milionů barev. Prostě displej je krásně jemný, čitelný, rychlost obnovování, pohybování v tom prostředí je plynulý. Všechno super. Akorát jsem si potom všiml, že při určitý intenzitě svítivosti, jasu toho displeje, ten displej mi začal připadat, že divně bliká. Začal jsem se víc do dat na tom displeji, našel jsem nějaký údaje a vysvětlení se záhy ukázalo. Ono totiž většina lidí u displejů řeší samozřejmě obnovovací frekvenci obrazu. Frekvenci, kolikrát se vykreslí snímek za vteřinu a potom při rychlém scrollování, to jasně vidíte, zda se potom to při nižších frekvencích trhá ten obraz nebo je plynulý při těch vyšších frekvencích. Ale pak tu máme ještě jednu frekvenci a ta je důležitá. To je PWM frekvence, což je pulzně šířková modulace, která reguluje podsvit toho displeje. A podle toho, jak je ta frekvence nastavena, tak ji dokážeme lidským okem vnímat. A potom v některých situacích, když je nižší jas a ten mobil třeba v dopravních prostředcích je v pohybu,
tak začne stroboskopovat a je to nepříjemný pro oči. Ne všichni to vidí, ale spoustu lidí potom nemůže ten telefon používat, protože ho z něj třeba bolí hlava. Používají ho delší dobu, třeba celé odpoledne, nebo když někde odpočívají a je to špatný. Vysvětlím vám to teďka trošku ze svého pohledu vývojáře elektroniky, jak tam to PWM funguje a proč je důležitý. Na obrázku teďka nahoře to bude jasně vidět. Teď se trošku koukneme a zaměříme na to PWM, proč na tom Pixelu 9 se jim nepovedlo a jak to funguje. PWM je pulzně šířková modulace, kdy jsou dva důležitý parametry. Frekvence, to je ta perioda, jak často se nám objevuje stejný signál, a střída, což je v tom signálu poměr sepnutí k poměru rozepnutí. Ukážeme si to na osciloskopu. A právě Pixel 9 tohle nemá dobře dořešený, protože pokud klesne intenzita jasu pod 50%, což se umím představit, že někdo cestuje v podvečer autobusem domů třeba 2 hodiny, dá si intenzitu jasu na nižší než 50% a najednou mu začne ten displej, ještě jak se mu klepe v dlaních, stroboskopovat. Ono totiž do nad 50% svitu Pixel 9 používá 240 Hz. To je v pořádku, to okem nevidíte. Ale jakmile klesne pod 50%, podsvit nastavíte, přejde na 120 Hz a to už je problém, už to stroboskopuje a pročítal jsem recenze toho telefonu a docela dost lidí psalo, že se toho telefonu museli zbavit, protože to stroboskopování jim vadilo. Vysvětlíme si to následně. Na obrázku vidíte spojitou a pulzní regulaci displeje. Vlevo spojitá, ta se využívá tam ještě pořád, kde není napájení z akumulátoru, není tak potřeba šetřit energii, jsou tu různý vestavný řídící systémy a ten podsvit je nastavený napevno, dá se tam předřadný rezistor. Ten displej má prostě konstantně nastavený svit. Nevýhoda tohohle systému je, pokud pominu, že je neřízený, když by se dal řídit pomocí třeba nějakého tranzistoru, který otevíráme, přivíráme, že na tom rezistoru vzniká velký ztrátový výkon PZ, tím, že není úbytek napětí a protéká jim proud, který vyzařuje, nebo se vyzáří v teplo, což v mobilu je absolutně nepřijatelný. Nešetrný baterce. Tam se používá právě ta pulzně šířková modulace, jak vidíte vpravo, kdy využíváme toho trošku nedokonalosti oka, nebo to, že od určitých frekvencí to už vnímáme jako spojitý svit, i když ten zdroj světla bliká. Tak na tom obrázku vpravo je vidět, že je tam hlavním regulátorem spínací prvek. Tady je sice bipolární tranzistor polovodičový, ve skutečnosti v těch telefonech budou MOSFETy, unipolární tranzistory, protože potřebujeme spínač, který se bude blížit dokonalému spínači, to znamená v sepnutém stavu co nejmenší odpor a v rozepnutím přerušení, což ty MOSFETové spínače splňují. Tam se bavíme v sepnutém stavu o jednotkách miliohmech a v rozepnutém to už je jedno, protože tam ten příčný proud je malej a všechno to právě řídíme tím PWM signálem, kdy měníme tu střídu. Takže je to variabilní a je to energeticky šetrnější vůči akumulátoru. Problém u toho řízení jasu, u Pixelu, je ten, že on má 2 frekvence toho PWM signálu. Pokud používáte nad 50% jasu, tak ten podsvit má frekvenci 240 Hz. To už je dost vysoká frekvence na to, aby to někoho dráždilo a vnímal to jako blikání. Ovšem situace se mění, pokud u Pixelu 9 nastavíte intenzitu jasu pod 50%. A umím si jasně představit, jsem to tady zkoušel, když zašera pojedete třeba autem, autobusem, nějakým dopravním prostředku, máte jas pod 50%,
přepne se frekvence PWM signálu jasu na 120 Hz. Telefon se vám jemně chvěje. Vy vidíte, že stroboskopuje, že ten zobrazený údaje prostě blikají, je to nepříjemný pro oči, unavuje to oči, někoho potom i bolí hlava a setkal jsem se docela s velkým počtem hodnocení nebo hodnocení příspěvků různě na YouTubech a pod recenzemi, že to spoustě lidí vadí a některým natolik, že ačkoliv byli s tím telefonem spokojeni, tak museli ho vrátit a pořídit si jiný, kde je ta obnovovací frekvence toho PWM signálu, řízení toho podsvitu je vyšší. Teď se koukneme, jak ten PWM signál funguje, vypadá a ukážeme si tady možná i ten příklad, abyste pochopili, proč je i tenhle parametr po snímkování, nebo po tom, kolik snímků vykreslí ten telefon, jestli 60 nebo 120, tak i jaký má podsvit, tak důležitý. A tady vidíte na signálovém generátoru, kde si simulujeme řídící signál podsvitu, jaký má Pixel 9. Tady vidíte, že konstantní bude frekvence, tu má pod 50% jasu. Pixel na 120 Hz a mění se střída neboli čas, kdy je tu napětí a čas, kdy tu napětí není. Můžeme pak poměrem dávat třeba 1:9, když je 10% výkonu, nebo časově porovnávat třeba 1:9 milisekundám. A časem tady toho pulzu aktivního vůči mezeře my měníme ten výkon. Kromě displejů se tím dají v pohodě nebo ovládají různé stejnosměrné motorky do zdroje tepla, tam, kde je určitě u toho spotřebiče nějaká setrvačnost. Tam se to i vhodnou frekvencí obnovovací ošetří. A takhle vlastně změnou té střídy ten Pixel reguluje podsvit. Blbý je, že má těch 120 Hz. Takhle vlastně ten řídící signál vypadá na osciloskopu, kdy vidíme teďka dole, jak jsou popisky to duty, vis and frek, tak tam vidíme duty, tam je výkon v procentech, neboli ta aktivní napěťová úroveň, vedle je i časová délka. Takhle to vypadá, když se ten výkon zvyšuje třeba na 69%, 70%, když chceme 10%, tak si nechá 120 Hz ten Pixel, ale sníží ten aktivní puls a časově je to potom 1:9 oproti té mezeře. Tak, to by bylo na osciloskopu. A teďka mám zapojenou LED diodu a simuluju si vlastně podsvit nebo regulaci podsvitu pod 50% Pixel 9. Máme tu 120 Hz a měníme si střídu a tím podsvit. Funguje to, vypadá to následovně. Vybírám, přidávám. Ono to na tom telefonu není tolik vidět. A už tady je vidět ten telefon, snímkuje 60 snímky, že při těch 120 Hz, když začnu klepat s tou ledkou, tak vidím, jak stroboskopuje přesně tak, jak bude stroboskopovat displej Pixel 9. Pokud by ovšem frekvence řízení toho podsvitu zůstávala na 240 Hz, tak by Pixel měl vyřešeno, protože tady, víte, zase nevidíte, já to okem vidím, ten stroboskopuje. Už je to na dost tolik vysoká frekvence, že to ošálí lidský oko, že jde o blikání. A už při 100 Hz je ten efekt toho stroboskopování, blikání dosti nepříjemný. To už by u telefonu bylo neúnosné, kdy opravdu, když se začne tím zdrojem světla pohybovat, tak ten podsvit v tom telefonu by vás bolela hlava a chudáci oči. Když teďka tu frekvenci budeme snižovat, aby to bylo vidět i na tom telefonu, teď pojedeme na 90 Hz, to je furt málo. Snížíme to o víc. Snížíme to na 50 Hz. Tady už
vidíte, že tohle vlastně dělá podsvit toho mobilu. Ve chvíli, kdy se to začne ještě takhle hejbat, tak vidíte to stroboskopování, jak se to světlo nebo ten zdroj světla objeví pokaždé někde jinde. Zatěžuje to oči. No, já myslím, že tohle už stačilo. To bylo dost o elektronickém okénku a vrátíme se zpátky k Pixelu 9. Takže nebýt u Pixelu 9 problém s tou nízkou obnovovací PWM frekvencí podsvitu, tak se ten displej dá jenom chválit. Tím jsme probrali displej a přejdeme k dalšímu hardwaru. Ale asi opět to nebude zas tak veselé. Jak by si ten telefon asi zasloužil? Já bych dodal, pro odemykání displeje máme v displeji velice přesnou a rychlou ultrazvukovou čtečku otisku prstů. Funguje na druhou dobrou. On se nejdřív musí na ten displej totiž ťapnout a potom si načíst otisk prstu. Tak a přesuneme se k tomu, co tepe za srdce v Pixelu v 9. Je tam googlácký procesor Google Tensor G4. Vyrábí ho Samsung, je vyroben 4 nanometrovou technologií a v budoucnu by ho mělo vyvíjet nebo vyrábět TSMC, vyvíjí si ho Google. Otcem tohoto procesoru je Samsung a jejich, myslím, že Exynos 2200, kdy Google ho vzal, ubral mu jádra, vylepšil jednotky pro AI, pro umělou inteligenci, pro různé podpůrné výpočty a používá to ve svých telefonech. Když jsem se díval na Antutu, tak to vycházelo zhruba na 1 100 000 bodů. Říkám si, to nevadí. A55 neměla přes 800 000 a všechno bylo plynulé a v pohodě. Jenže ouha, je tu ještě několik dalších vlastností, parametrů, které ještě ovlivňují ten výkon. Procesor Tensor G4 by podle papíru měl dostačovat. Akorát jsem si všiml, že při zpracování fotek, při zpracovávání videa, kdy jsem si zkoušel tady upravovat fotky, stříhat videa, tak telefon se velice rychle zahřívá. A s tím souvisí jedna špatná vlastnost tohoto mobilu a Tensoru G4. Je to, že trotluje. Což znamená, že on se přehřeje, ten telefon velice rychle má přes 40 stupňů, 45 stupňů na svém povrchu. Procesor výrazně sníží svůj takt, aby snížil spotřebu a zároveň, aby přestal hřát. Bohužel u Tensoru je to tak propastné, že on dokáže při některých druzích zátěže snížit ten svůj výkon až o 60%. Ano, to jiné telefony nedokážou. Trotlujou všechny, protože všechno se při náročných operacích začne přehřívat. Samozřejmě tady ještě hraje špatně k tomu telefonu to, že on je malý, má malé tělo, takže to chlazení, ta odpařovací komora nebude moc velká, není to kam dát, není tam místo. Malé telefony mají větší sklony k tomu se přehřívat, protože se špatně ochlazují, špatně se uchladí ten čip. Při jiných druzích zátěží a z jiných grafů jsem zjistil to, že ten telefon se po pár, se dá říct, minutách větší zátěže roztopí a klesne vám výkon o 40%. Takže potom jakékoliv úpravy v nějakých softwarech, grafiky nebo videa nebude žádná hitparáda a myslím si, že vás to otráví a brzy by vás přestal ten telefon bavit. K tomu to není určený tak, jak je navržený, tak, jak je tam udělený ten management chlazení a výkonu, tak to není úplně nejšťastnější řešení a není to nic k chlubení. Abych nebyl pouze negativní, tak u toho Pixelu 9, pokud ho budete používat normálně, asi jako většina lidí, ne každý tam
půl hodiny upravuje fotky, stříhá půl hodiny video, zatelefonujete si, prohlídnete socky, budete na něm normálním používání, tak cítíte, že se zahřívá se víc než jiné telefony, ale ten throttling tam takovej nebude a nebude se tolik podtaktovávat, protože se nebude tolik přehřívat. To by byl ten Tensor G4 a dále s tím souvisí další věc u tohoto telefonu, to je operační paměť. Tenhle základní Pixel má 12 GB, verze Pro a Pro XL má 16 GB, ovšem tam jsou 4 GB pevně odebrány a jsou alokovány čistě pro AI. Jako úložiště máme dvě varianty, 128 a 256 GB. K tomu ne moc rychlému a přehřívajícímu procesoru je to bohužel úložiště UFS 3.1, takže dneska už u těch telefonů dražších máte UFS 4, tady máte UFS 3.1, která má nižší datové toky, přenosy, takže společně s tím procesorem to dělá to, že do telefonu jsem nahrál 10 GB obrázků ze svého Samsungu a když jsem se snažil pohybovat v galerii, tak jasně bylo vidět, že při rychlejším scrollování tak nabíhala tak sotva třetina těch fotek a zbytek byly bílé rámečky a tomu telefonu opravdu dlouho trvalo, než všechno načetl. To se mi u jiných telefonů i středních tříd nestávalo. Takže bohužel procesor a úložiště žádná sláva. Podíváme se na foťáky. To je to, co je hlavním asi lákadlem Pixelu a ta vlastnost těchto mobilů, která je nejvíce glorifikována. U základní verze máme dvojici fotoaparátů, širokouhlý, 48 megapixelový a hlavní 50 megapixelový. Úhly záběrů, ten hlavní má 82 stupňů, ten širokouhlý 123 stupňů. Z Pixele jsem fotil, bylo tam jasně, se tam projevil procesor plus to hlavně to úložištěm, že všechno trvá docela dlouho. To, co je vlastnost tady, je to, že se nedá fotit plně na plné rozlišení těch foťáků, takže jít na 50 megapixelů. Je to tu složený ze 4 pixelů, takže 12,5 megapixelů. Verze Pro a Pro XL to umožňují. Což mě zamrzelo, že i relativně takhle drahý telefon. Takže o tuto vlastnost připravili, i když je to určitě jenom softwarový. Dokud jsem fotil venku, tak podání barev bylo pěkný, ostrost byla pěkná, ale ve chvíli, kdy jsou někde stíny, anebo přejdete do prostředí s nižším osvětlením, tak z těch foťáků bylo jasně vidět šum. Šum z fotek, šum z videa. Plus ta aplikace na foťáky je dost taková strohá. Proti Samsungu určitě. A vlastně z výsledných fotek nebyly ošklivý, ale nebyl jsem tak nadšený, asi jsem měl moc veliká očekávání, hlavně z toho 48 megapixelového šíra. Ten má dobrý záběr, dělá jako nějaký krajinky, hezký fotky, ale celkově velká míra šumu. Sice oba dva mají automatické ostření, ale u této základní verze je problém, že to laserové ostření je pouze jednobodové. Kolikrát se dostanete na rozhraní nebo fotíte určité předměty nebo věci a ten telefon dost často kmitá a přeostřuje. U verzí Pro a Pro XL se to nestává, protože tam má vícebodové laserové zaostřování. Takže fotograficky to není špatný, nebudu to extrém nijak hanit, ale pro mě jako pro laika, když jsem to pak porovnával na monitoru a hlavně to video, který trpí takovými mikroškuby, mikrocuky, tak proti Ultře by to byl
krok zpět, i když papírově by někdo podle velikosti těch čoček mohl říct, že to má být naopak. Ono samozřejmě záleží i dost na postprocesingu. Dneska spoustu věcí udělá software. To má Google zase dobře vychytaný, akorát potom ty fotky musíte posílat na své googlovské úložiště do cloudu a veškeré ty úpravy složitější on dělá tam a pak vám přeposílá zpátky. Původně jsem i myslel, že nějaké video, protože to mám multimetr na testování v Unitrade, natočím na Pixela, ale když jsem to porovnával s S24 Ultrou a viděl jsem tady v tom mým pokojíčku v elektrodílně, jak to šumí tady v těch poličkách a tam, kde je nějaký stín a něco, takže jsem nasadil Ultru ve klid. Pokud ovšem by vás zajímal recenze a chtěli jste vidět spousty hezkých fotek, tak já, co se týče fotografování, tak sleduju pana, já myslím, že to teďka můžu říct, jsou to stránky Fotoguru, najdete ho i na YouTube, je to Jan Rybář, kde testuje mobily, fotoaparáty, dělá školu o focení a má tam velice podrobný fototest pixelů. Jsou tam fotky, různé scény, různé režimy focení, videa a myslím si, že to je člověk, který o tom může opravdu hodně hodnotně říct, jak tenhle telefon ve skutečnosti fotí. Já jsem si z toho zas tak na prdel neset, takže v popisku nechám odkaz na recenzi od pana Jana Rybáře na Pixel. Tam se dozvíte opravdu perfektní věci. Samozřejmě ještě bych zapomněl, že vepředu máte čelní 10,5 megapixelovou čelní kamerku na nějaké fotky a videjka, je to dobrý. Co se týče videí, tak ta selfie kamerka zvládá až 4K na 30 nebo 60 snímků a Full HD 30 nebo 60 snímků. Kvalita je taková použitelná. Já jsem to zase porovnaný s Ultrou a ten Pixel to má trošku takový tu pleťovku nedoostřenou a trošku jinou barvou. Co se týče natáčení videa na ty hlavní kamery, tak tam máte zase 4K 24, 30 nebo 60 snímků, Full HD 24, 30, 60, 120 nebo až 240 snímků. Co se týče konektivity, máte tu Bluetooth 5.3, Wi-Fi 7, neměl jsem problémy doma se signálem, všechno bylo stabilní, nic nevypadávalo. Dole je USB-C 3.2, což není špatný, ale taky žádná sláva na nějaké připojení při natáčení videa do RAW nebo externích disků to nebude. A na závěr se vrhneme na nabíjení. Vevnitř Lionka 4700 mAh. Nabíjení 27 W drátově, 12 W bezdrátově. Jste měli originální nabíječku od Google, která není samozřejmě v balení, tak ta používá 45W nabíjení a tam je, že telefon se nabije z 0 na 50% přibližně za 30 minut. Telefon umožňuje i reverzní nabíjení, kdy můžete nabíjet jiné zařízení z tohoto mobilu. Já jsem si k němu koupil bezdrátovou nabíječku a zjistil jsem, že nefunguje. Ačkoliv by měla podporovat tento telefon, tak telefon zobrazí, že se nabíjí a po 2-3 vteřinách přestane nabíjet. Když znovu odendám, přiložím, znova začne nabíjet. Po prohledávání různých for o tomto telefonu, tak jsem zjistil, že někteří lidé jsou na tom hůře, že si koupili 4-5 různých druhů bezdrátových nabíječek a ani jedna Google nenabíjela. Ačkoliv, když potom používali telefony Xiaomi, Motorola, Samsung, tak na všech bezdrátových nabíječkách ty mobily fungovaly. Takže to bude taky trošku věc na laborování. A naposled asi občas si pouštím telefon různá videa
na reprák. Tady bych řadil pro mě s mým uchem vytlučený za příjemnější poslech, protože jsou tu docela výrazné basy i středy a ten zvuk je celkově takový komplexnější. Celkově myslím, že ten integrovaný obvod, který ho má na starosti, ten koncový zesilovač má 5 W, takže je zde 5 W muzika. Já většinou telefon mám stejně na sluchátka. A co říct k tomuto telefonu Pixel 9 závěrem? Pro spoustu lidí to bude dobrý, dostačující telefon. V současné době v červnu 2025 se dá sehnat za 16 000 korun i z DPH. Jelikož se blíží Pixel 10, tak můžeme čekat, že proběhnou i nějaké výprodejové akce. Telefon je to moc hezký, líbivý, až na to PVM toho podsvitu. Má to velice hezký, kontrastní, líbivý displej. Vylizuje to dobré zvuky. Pokud to nebudete přetěžovat, není to telefon na hraní, protože i ta grafika tam neoplývá nějakým extra výkonem a není určená na vykreslování grafiky v hrách. Pak vám ten výkon přijde asi dostatečný. Problém ten zrůd G4 s přehříváním a throttlingem tam je, prostě ten je jinak velký. A kdyby někdo opravdu toužil po Google 9, tak bych možná doporučil spíš verzi Pro, nebo pokud bych chtěl větší telefon Pro XL, protože přece jenom dostanete trošku lepší displej u Proček s větší svítivostí, trochu víc výkonu, když je tam stejný procesor, a dostanete třetí čočku teleobjektiv. A to už je znát, protože portréty u tohohle základního Pixelu taky žádná sláva. A pokud by mi dal někdo jednoduchou otázku, tak jaký telefon, nebo bych si nějaký teď chtěl zase koupit, tak odpověď je složitá. Pokud chcete zůstat u Androidu, větší smysl než Pixel 9 mi dává S25 od Samsungu, kde dostanete zase malý kompaktní telefon, úhlopříčka 6,2 palce, dostanete daleko větší výkon, vyváženější, výkonnější výbavu. Foťáky jsou sice staré jako z předchozích verzích S-kových, ale jsou dobré, je tam dobrý postprocessing, natáčí to i pěkná videa a připlatíte si zhruba jenom 2000. Podpora tady u toho telefonu je 7 let a myslím si, že Samsung má 5 let. I to je dost, to si přiznejme na rovinu. Pokud byste chtěli ovšem ušetřit a stále zůstat u Androidu, tak jsem narazil na OnePlus 13R, to je to odlehčená verze 13, má krásný displej. Ta jejich nástavba Androidu tam mě nedráždí, ta je povedená, fotky, video na svoji cenu jsou taky povedený a to by byl dobrý kup. A ještě bych tu měl tip na třetího adepta a to by byl zase Samsung. Mám ho dole, mám ho na motorce přidělaný, protože v něm mám navigaci, ale je to ta odlehčená Fun Edition verze S24 FE. Stojí 13 500. Lepší zobrazení a hezčí displej, než má Pixel. Ve fotkách bude slabší, video natáčí podle mě hezčí. Exynos 2400, který tam je jenom lehce podtaktovaná, asi o 100 MHz verze tý čistokrevný 2400. Takže tam bych se nebál a za 13 500. Akorát to S24 FEčko má dole velkou bradu, to je hnusný, to se mi nelíbilo, ale jinak kovový tělo a pěkný telefon, výkonný. A pokud byste se chtěli, nebo pokud byste chtěli vyzkoušet něco jiného a opustit úplně Android, tak asi bych nešel do iPhone 16e, ale myslím si, že za nějakých necelých 18 000 izdaní se dá sehnat iPhone 15, který je malý, kompaktní, má dobrý zase mechanický provedení, je tam ten nedostatek, který mně se nelíbí, těch 60 Hz na tom displeji, ale pokud netrávíte hodiny scrollováním a čtením textu a něčem
něco potřebujete hledat, tak to oželíte, zase naopak získáte podle mě lepší a konzistentní foťáky a video, než tady na Pixelu. Násytím, abych to uzavřel. Nejsem z Pixelu zklamán, ale nebudu asi jeho úplně fanboy, protože je to hezky provedený telefon, ale ten hardware bych chtěl ještě poladit. Uvidíme, s čím se Pixel vyprsí v Pixelu 10. Doufám, že nový tenzor nebude jenom lehce přetaktovaný a o 1 nanometr jinou technologií udělaný procesor, ale že tam změní to úložiště, pohraju si s displejem a celkově ten výkon bude trošku vyšší a stabilnější. Za ty peníze by si tyto telefony rozhodně zasloužily. Tak, to byl můj pohled. Můžete nadávat, můžete nesouhlasit, ale to je tak celý. Mějte se krásně a hezké dny. Příště se uvidíme u nějaké recenze. Mám tu 2 nové multimetry. Jsou nové, ale jsou léty zkoušené u nás ve firmě. Desítky odebraných kusů, děkovné dopisy a spokojenost. Bude to dobrý tip na levnej, kvalitní multimetr do dílny. Mějte se krásně a ahoj.